Ahoj všichni, tady Monicilia. A dneska se podíváme na nový update a hlavně spolu půjdeme do VIPčka a také s některýma z vás přímo ve hře. Užijte si video! Takže určitě víte, že teďka ve čtvrtek byl v Adopt Me docela velký update. Já jsem ho bohužel nemohla natočit dřív a už jsem si postavila tenhle nový dům, který mimochodem stojí jen asi 2700 bucksů, což je podle mě fakt férový a hlavně úplně obrovský. Já ten dům úplně miluju. A hlavně, jak jsem si ho postavila, se mi mega líbí. Určitě se můžete inspirovat a celý house tour a speed build neboli návod máte na mém druhém YouTube kanálu Modicilly Place, takže se tam určitě běžte podívat. Já jsem si teďka otevřela připojování se a taky jsem na svůj Instagram napsala, že se na mě můžete připojovat. Takže pokud někdy chcete vidět ve videu, tak mě určitě na Instagramu nezapomeňte sledovat, máte ho v popisku videa. A my se hlavně půjdeme podívat do VIPčka. A už tady máme jednoho fanouška. Takže já doufám, že se i vy uvidíte v tomhle videu. A já vám taky řeknu, jak se vlastně do VIPčka dostat zadarmo. Já jsem si ho teda i s tím novým domem vlastně koupila. Tenhle ten dům je taky úplně skvělej. A house tour na úplně celý dům jsem také udělala na můj druhý YouTube kanál, takže pokud vás to zajímá, nechcete se vkrádat do cizích domů, tak se tam určitě jděte podívat. Ten dům bych si asi taky měla vylepšit trošku. Ale je fakt úplně skvělej. Hrozně se mi líbí hlavně ty výtahy. A máme tady hlavně hrozně moc nových věcí, nastavení, za což jsem mega ráda. A já vám teďka ukážu, jak vlastně udělat, že se zadarmo půjdete do toho VIPčka, i když ho nemáte. Takže my nejdřív půjdeme do nursery. Uvidíme, jestli to teda bude fungovat, protože jsem to fakt hodně dlouho nedělala. Ale doufám, že to půjde. No, já si radši vezmu, jednu si vezmu do náruče a půjdu tady do VIPčka. Doufám, že je s nima. A jsou tady! Já se jich radši zeptám, jestli to vidí. A já myslím, že to vidí, takže to je docela úspěch. A oni jsou teďka zadarmo ve VIPčku, což je podle mě mega skvělý. A já vám ukážu, jak to vlastně tady vypadá. Já jsem tady taky vlastně skoro poprvé. A jak můžete vidět, tady jsou nějaký 4 nový pejsci, kde ale tohleto stojí nějakých 250 robuxů, či poměrně docela hodně. Já jsem bohužel tentokrát pety od Adopt Me nedostala, ale budou tady. You, a by the way, kdybyste se ptali na to staré vajíčko, vlastně, jak jsem říkala, že už nikdy nepůjdou dostat unikorni a ty starý peti v těch vajíčkách, tak vlastně půjdou. A z tohohle retired egg, což vlastně podle mě může být i docela vzácný vajíčko, protože ne každý je ve VIPčku. Zajímalo by mě vlastně ta cena docela a vlastně by to mohlo být docela dobrý deal ve tradech. Já všem tady asi napíšu, že jsem v nursery. Tak, bereme asi další lidi tady do VIPka. A vlastně, což je skvělý, je tady, že máte úplně zadarmo věci. Nejsem si teda jistá, že když se odpojím, tak jestli tady furt budou, ale i tak je to podle mě super. Já jsem VIPčko vždycky chtěla mít, ale přišlo mi to hrozně drahý, ale prostě jsem potřebovala mít ten dům, takže chápeme. Tak jestli to když tak screenshotně pohodíš fotku. Tak já si jdu tady sednout. Tady můžete mít i dokonce i rozhovory, což je skvělý. Víte, jak jsem jednou říkala, že by Adopt Me potřeboval víc stromů? Tak jsem ráda, že tam alespoň ten jeden nebo vlastně dva přidali, a to tenhle ten. Další párka do VIPčka. Jo, přesně tak, takhle se můžete dostat do VIPčka zadarmo. Stačí jen sledovat na Instagramu. Hele, podle mě tenhle strom tam byl taky. Nebo se mi to alespoň zdálo, ale já myslím, že tam byl. Ještě se jdu tady kouknout a tak já si poběžím domů. Mega hezký dům, že? A taky mám nějak přístup na tohle.
Protože já vám ukážu ten výtah, jo. A když chci jít třeba do floor 3, tak je to tady, což je vlastně asi úplně stejný, no. Ale je to pěkný, jo, jak to takhle je a vlastně myslím, že mě asi budou vidět, takže prostě můžu vyskočit z toho pera. Uj, čus, tak jdem. Já nevím, já ten prostě strom už nevidím, ale on tam byl. Tyjo lidi, prosím, řekněte mi, že jsem normální, protože on to fakt byl. Víte, co se říkám? Že prostě asi nebudu tenhle dům dělat na speed build, ale udělám si ho jak chci a pak ho asi dám jako video, jenom jako house tour na můj druhý YouTube kanál anglický. Protože to podle mě bude fakt super vymakaný a hlavně jako mě nebude tolik trápit čas a budu to dělat třeba v několika dnech. Já vám to pak musím ukázat, jo, v dalším videu. A hlavně mi prosím pište, jaký byste chtěli, v jaký hře další, aby to zase nebylo Adopt Me a třeba nějaká vaše oblíbená hra. A jako úplně každý ministra jsem si teďka otevřela tradování, takže půjdem tradovat lidma. Neboli koukání se na to, co mají ostatní. To je mega hustý. To bych taky chtěla. Ale hele, je to vlastně něco jako unicorn, takže to nemůže být zas tak vzácný. Takže prostě já si budu zkoušet nějakou vajíčka a pak uvidíme, jestli to z toho dostane. Tenhle trade je nějaký dlouhý, já myslím, že to nepůjde. No podle mě už to tady jakože krouží přes minutu. Successful, hustý. Děkuji moc. To vlastně připomíná, že teď se mi ještě nabírají další pěti na mojí inventoryček, kterou už dlouho plánuju natočit. Moc děkuju. Wow, to je pěkný. To jsou mega hustý věci třeba. Jakoby já už hračky moc nezbírám, jo, takže... Což jsem dělala na začátku, teď už moc ne. Díky moc fakt za všechny pety. I když já myslím, že už jich za chvíli budu mít fakt hodně. Takže si radši už dám to tradování pryč. A díky za tykra. Tak jo, tak já jí dám free peta za vzpomínku, snad mě tady neumlátíte k smrti, jo? Deal? Já bohužel nevím, jaký mají ty věci cenu, jakože vůbec nevím. Takže jí dám asi klasického okce. Protože se bojím, že bych jim dala něco moc cenného. Protože třeba já někomu něco dám a moje segrem pak řekne, proč jsi to udělala? Protože ona že jo všechny ty ceny ví a já jakože jejda. Protože mě, jak už to hraju ty 3 roky, tak mě všechno přijde prostě stejný. A že třeba, že jsem toho okce dostávala před chvilkou, ale přitom jsem ho dostávala před hodně dlouhou dobou. Oh, ale kon, to je tak ňuňu věn. A mi ho chtěla. Pro všechny, co si chtějí udělat s Moni fotkou, všichni uděláme skupinovou fotku, kde bude Moni celý vepředu a my za ní. Ok, sure. Tak já jdu sem. Teď to budete fotit, fojte, jo, screenshotujte, jo, prostě v tom videu, jo, v tom videu, hehe, takhle, jo. Jo, kámo, to jsem nejlepší, ta nejlepší pouza, jo, tak jo, dobrý screenshot mě si to. Hele, se lidi, já jdu na film. Už víte, jak se dostat do VIPčka zadarmo. Takže si určitě najděte nějakého VIP kámoše, protože se vám to fakt vyplatí. Jídlo zdarma, koukněte se na to delikátní jídlo. Dokonce tady mám i popcorn, který dám tady týpce. Ještě tady jako, aby si taky užila ten film, na který se zrovna koukám. Víte, jak se užívá nádhera. Užijte si zbytek prázdnin. Tak u dalšího videa, ahoj!